Krásný den a ahoj všichni, vítejte opět v mém kreativním YouTubeovém studiu. V jednom z mých předchozích videonávodů jsme si ukázali, jak z této příze uháčkovat krásný kardigan. A mně se ta příze a hlavně ty její barevné kombinace tak zalíbila, že jsem si uháčkovala ještě navíc k tomuto kardiganu krásný nákrčník a ještě se můžete těšit na háčkovaný baret právě z téhle úžasné příze Tosca od společnosti Vlnika. A toto klubičko má 100 gramů, 290 metrů a vyšlo mi, je to 100% akryl a to jedno klubičko mi úplně krásně vyšlo právě na baret a háčkovaný nákrčník. Tak pokud si chcete ještě letos na podzim uháčkovat krásný komplet nákrčníku a baretu, můžeme se společně pustit do práce. Instrukce k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v popisu pod videem a psaný návod je k dispozici na mých webových stránkách. Návod je určený pro úplné začátečníky a vysvětlíme si vše společně, postupně, krok za krokem. Háčku je háčkem 5,5. Pokud máte, můžete si připravit ještě označovače nebo nějaké zbytky kontrastní vlny, nůžky a jehlu na zapošití. A já už jsem si pro vás ten nákrčník takhle připravila. Abyste viděli schéma, podle kterého budeme háčkovat a ukážeme si potom ten vzoreček samostatně. Ten nákrčník je háčkovaný v takových 10 opakování, takových 10 sloupcích a má konický tvar. To znamená, že v té spodní části je širší a směrem nahoru se nákrčník zužuje. A skládá se ten vzoreček v podstatě z polodlouhých sloupků a z pecičkového vzoru. Polodlouhé sloupky jsou vždy umístěné mezi dvěma pecičkami nebo dvěma pufíky a ten jejich počet se mi postupně směrem nahoru snižuje. A snižuje se mi pravidelně vždy po čtyřech řadách. Vždy po čtyřech řadách ubírám jeden polodlouhý sloupek, až se dostáváme nahoru k té horní části a tam já končím čtyřmi polodlouhými sloupky. Ty pufíky jsou háčkované vždy dva vedle sebe a jsou háčkované jakoby do Včka, takže zapadají mezi sebe. Jak jsem říkala, háčkujeme polodlouhé sloupky, jejich počet se mi rovnoměrně směrem ze spoda nahoru snižuje po čtyřech řadách a my se celkem uháčkujeme 20 řad tohoto vzorečku a budeme háčkovat ve spirálových řadách. Velikost. Pojďme se podívat, jak je nákrčník dlouhý a široký. Ten spodek má 37 cm, takže celkově 74. Vršek má 24 cm, tak polovina, takže celkem kolem dokola 48 cm. Na výšku máme 24 centimetru. Takže je to takový jednoduchý tvar nákrčníku. Dobře drží a jak jsem říkala, má konický tvar, takže se nám směrem nahoru zužuje. Tak tohle je rubová strana a protože háčkujeme za zadní nitku ty polodlouhé sloupky, tak nám takhle nádherně tam vzniká ten efekt jakoby pleteného vzoru. Kdo mě zná, tak ví, že tenhle vzoreček používám moc ráda. Já jsem zvolila 10 opakování. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 toho vzorečku. Můžete si samozřejmě zvolit těch opakování víc nebo více nebo méně, nechám na vás. Tak teď vás seznámím s tím vzorečkem a pak už si můžete buď přidat počet těch pufíkových sloupců a nebo méně, tak jak se vám bude líbit. Každopádně my budeme začínat klasickým řetízkem, který má 10 řetízkových oček na jedné části, to znamená jedna část má 10 řetízkových oček a těchto částí já budu mít, jak jsme si říkali, 10. Takže celkem si uháčkujeme základní řetízek o délce 100 řetízkových oček. Jedna ta část má tedy 10
řetízkových ok nebo 10 sloupků později. Pokud byste chtěli, můžete počet opakování si zvýšit nebo snížit. A pokud byste chtěli mít ten stejný vzoreček jako já, tak je jenom potřeba dodržet, aby ten počet řetízkových ok byl dělitelný 10. Takže základní řetízek, pro mě to bude 100 řetízkových oček. Já vám nyní ukážu vzoreček na takovém menším kousku, abyste dobře pochopili ten princip. Takže já mám uháčkováno 30 řetízkových ok. Spojíme si řetízek pevným okem. A nyní budeme pracovat v podstatě jenom na té lícové části. Ten vzoreček nám funguje na té lícové části. Takže háčkujeme kolem dokola. Uháčkujeme si dvě řetízková oka. Ty nepočítám jako náhradu a budu háčkovat 8 polodlouhých sloupků vedle sebe. To znamená, do následujících 8 řetízkových oček uháčkuji polodlouhé sloupky. Jeden, nahodím přízy, vedu háček do následujícího řetízkového oka, naberu přízy, protáhnu, mám 3 smyčky na háčku a protáhnu přízy všemi těmi 3 smyčkami na háčku. A pokračujeme stejným způsobem, vždy nahodíme přízy, vedu háček do vedlejšího řetízkového oka, nahodím a protáhnu. Nahodím, vedu háček do vedlejšího, nahodím, protáhnu. Perfektní. Tak to uháčkujeme celkem vedle sebe. 8 polodlouhých sloupků. Výborně. Máme 8 polodlouhých sloupků. A to je ten můj první počet v té spodní řadě. Nyní budeme do následujícího řetízkového oka háčkovat pufík. Nahodím přízy, vedu háček do řetízkového oka, protáhnu přízy, nahodím přízy, vedu háček do stejného řetízkového oka, nahodím přízy, protáhnu. A to celé opakuji 3x, takže 3x nahazuji přízy, mám 6 plus 1 očko na háčku a protáhnu přízy všemi očky na háčku a zafixuji pevně jedním řetízkovým okem. A to celé zopakujeme do vedlejšího řetízkového oka. Nahodím přízy, vedu háček do oka, protáhnu přízy, nahodím přízy, vedu háček do stejného řetízkového oka, protáhnu. Nahodím přízy, vedu háček do stejného řetízkového oka, protáhnu přízy, výborně, mám 3x jakoby nahozeno a nyní protáhnu přízy všemi očky na háčku a zafixuji jedním řetízkovým okem. Takže my jsme se nyní uháčkovali těch 10 sloupečků, které budeme opakovat po celé délce řetízku. Těch 10 sloupečků se mi skládá z 8 polodlouhých sloupků a 2 pufíků. A tak to budeme pokračovat v podstatě až do konce řady. To znamená 8 polodlouhých sloupků vedle sebe a 2 pufíky. Pojďme na to. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý a osmý. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 polodlouhých sloupků a přidáme k nim zase 2 pufíky 3x nahozené. Takže nahodím, vedu háček, protáhnu, nahodím, vedu háček do stejného řetízkového oka, protáhnu, nahodím a vedu háček do stejného řetízkového oka, protáhnu. 7 oček na háčku a protáhnu
přízi všemi oky na háčku a zafixuji jedním řetízkovým okem. To celé zopakujeme do vedlejšího řetízkového oka a tím pádem máme dokončenou tu sekvenci zase 10 sloupků vedle sebe. Tak zakončíme řetízkovým okem. A já jsem si na tomhle mém malém vzorečku uháčkovala 30 řetízkových oček, takže mi tam zbývá ještě ta jedna sekvence 10 sloupků. Takže 8 polodlouhých sloupků a 2 pufíky. Pojďme tady dokončit tuto první řadu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8 a zůstávají mi tam 2 řetízková očka, jedno a druhé a do nich budeme háčkovat zase naše pufíky 3x nahozené. Mám 7 oček na háčku, protáhneme přízi, zafixujeme jedním řetízkovým okem. A zase nahodím přízi, vedu háček hned do toho vedlejšího řetízkového oka, protáhnu. Nahodím přízi, vedu háček do stejného řetízkového oka, protáhnu přízi, nahodím, vedu háček do stejného řetízkového oka, protáhnu všemi 7 očky na háčku a zafixuji řetízkovým okem. Výborně. Tak nyní zbývá ještě si řadu spojit pevným okem a budeme pokračovat v háčkování druhé řady. Nyní ještě nabízím možnost, můžete háčkovat jak v těchto uzavřených kruhových řadách, tak i v těch spirálových řadách. To znamená, že neuzavřete řadu tím pevným okem, ale pokračujete klasicky v háčkování druhé řady. Takže tam bychom si potom pomohli označovačem. Tak a já budu háčkovat, jak jsem říkala, za třetí nitku. A ta třetí nitka je schovaná za tím Včkem. Tohle je Včko a za ním je třetí nitka. A zase. Tady máme Včko, první a druhou nit a za ní je schovaná ta třetí nit. A já právě chci, aby se mi to Včko dostalo, jakoby vytlačilo dopředu, proto háčkuji až za tu třetí nit a vzniká mi tam ten krásný efekt toho pleteného vzoru. Takže háčkuji polodlouhé sloupky do každého polodlouhého sloupku z té předchozí řady, ale každý ten polodlouhý sloupek je háčkovaný za třetí nitku. Práce je potřeba si trošičku natočit směrem k sobě, aby se jakoby to Včko natočilo směrem k nám a našli jsme dobře tu třetí nitku. No to chci jenom trošičku potrénovat a pak už to jde úplně samo. A vidíte, jaký krásný efekt nám tam právě vzniká. Tak, uháčkujeme si tedy vedle sebe 8 polodlouhých sloupků. Jeden polodlouhý sloupek do toho každého polodlouhého sloupku. Tak máme jich 8 v řadě. A vidíte, že nám tam následují ty 2 pufíky. A je potřeba si je jakoby rozevřít, když tak si pomožte i prstíkama. A mezi ně uháčkujeme také 2 pufíky. Takže mezi 2 pufíky z té předchozí řady uháčkujeme 2. Uháčkujeme stejným způsobem, to znamená 3x nahozené. Zafixujeme řetízkovým okem. Tak, teď se nám tam musí vejít ještě ten jeden. Oni nám potom ty pufíky vytváří takové právě krásné Včko, zapadají hezky do sebe. Jsou do sebe tak hezky jakoby zapasované. A nespletete se, protože ty pufíky jsou háčkované potom v jedné linii, v jedné řadě. A krásně nám oddělují ten vzoreček, takže se nám i hezky počítají ty polodlouhé sloupky. Tak a já zase háčkuji za třetí nit. Polodlouhý sloupek. Zase otočím si práci trošku k sobě a háčkuji za nitku, která je schovaná za tím Včkem.
tou první a druhou nitkou. A opět uháčkuji 8 polodlouhých sloupků vedle sebe. Takže jeden polodlouhý sloupek do každého polodlouhého sloupku z té předchozí řady. Až se doháčkujeme k těm pufíkům. Takže dobře se to počítá. Ten vzoreček je takový jednoduchý, pravidelný. Tak já mám 8. Polodlouhých sloupků vedle sebe. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8 a zase mě tam budou čekat ty dva pufíky, dva dvě pecičky. A zase háčkuji mezi ně. Nemám tam žádné vlastně jakoby řetízkové oko mezi nimi, háčkuji rovnou dva pufíky vedle sebe. Máme 7 lůček, protáhneme přízy, zafixujeme jedním řetízkovým okem a uháčkujeme si mezi ty dva pufíky ještě jeden. Nahodím přízy, naberu, nahodím přízy, naberu, protáhnu, nahodím přízy, naberu, protáhnu. Perfektně. Protáhneme přízy všemi očky na háčku, zafixujeme jedním řetízkovým okem. Tak a řadu doháčkujeme, zbývá mi tam 8 polodlouhých sloupků. Opět háčkujeme za tu třetí nit, práci trošku pootočíme, ta třetí nitka je schovaná za tím Včkem, za první a druhou nitkou. A háčkujeme 8 polodlouhých sloupků. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak doháčkujeme ještě jeden a druhý pufík mezi ty dva z předchozí řady. Tak tady možná ještě doplním, že můžete ty pufíky uháčkovat i jakoby s hustější, silnější. A to nahozením té příze i třeba 4x nebo 5x. Mně ten nákrčník se líbil, ten vzoreček s tím jenom 3x nahozením. Ale jak říkám, nechám na vás. Tak a nyní můžete buď spojit tu řadu pevným okem, anebo pokračovat dál v háčkování. Takže pokud byste pokračovali dál v háčkování, tak jenom klasicky nahodím přízy a háčkuji do té třetí nitky. Potom už budete háčkovat vlastně kolem dokola. Je dobré si tam dát označovač nebo nějakou kontrastní přízi, abyste vám ten začátek nestratil. Tak já používám označovač. Takto. Tak já se tam taky jeden připnu. Když tady při tom malém počtu máme jenom 3 opakování, tak bychom se asi nestratili. Ale když už jich je 10, tak jednoduše můžeme zapomenout, ten začátek byl. Případně se můžete dobře orientovat podle toho počátečního konečku příze, který nám tam zůstává a vlastně jakoby určuje začátek té řady. Takže i to je taková rada. Tak, a já se uháčkuji 8 polodlouhých sloupků za třetí nitku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A můžeme uháčkovat zase dva pufíky mezi ty dva z předchozí řady. Tak a jak jsem zmiňovala na začátku, já si to opakování, já si opakuji stejný počet těch řád se stejným počet sloupků vždy 4x.
a po uhačkování čtyř řád snižuji počet polodlouhých sloupků mezi těmi jednotlivými pufíky. Tak já vám to ukážu hned v té následující řadě. Můžeme se potkat u označovače. Takže já bych teď normálně háčkovala ještě čtvrtou řadu, ve které bych měla 8 polodlouhých sloupků, 2 pufíky, 8 polodlouhých sloupků a tak dále. Ale abychom se nezdržovali, tak já vám na tomhle malém vzorečku ukážu, jak budeme úplně jednoduše jenom ubereme jeden polodlouhý sloupek v té jedné sekvenci. Tak já mám uháčkovaný ten první, nebo ten spíš ten poslední puf v řadě. A protože chci, aby se mi ten počet takhle krásně a plynule snižoval, začínali jsme na 8 a já jsem vlastně končila na tom mém nákrčníku na 4 polodlouhých sloupcích, tak to snižování bude vždy po čtvrté řadě, po 4 řadách. A budeme ho háčkovat tak, že přeskočíme ten první polodlouhý sloupek, který následuje za tím pufíkem. A klasicky nahodím přízy a háčkuji za třetí nitku. Tak. A potom doháčkuji polodlouhý sloupek do každého polodlouhého sloupku. Tím pádem budeme mít v této řadě 7 polodlouhých sloupků mezi těmi pufíky. První jsme přeskočili a potom následuje háčkování do každého z těch 7. Takže budeme mít v řadě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 polodlouhých sloupků. Takže pouze ten jeden jsme přeskočili. Tak já zase přidám označováč. Uháčkujeme 2 pufíky. Zase můžete si pomoct trošku prstíkama, aby se nám tam dobře vešly. Mně se potom mezi sebe krásně tak zapasují. Tak ještě druhý. A vytváří právě to hezké Včko. Super. Tak a zase budeme snižovat ten počet polodlouhých sloupků, takže na ten první hned za tím pufíkem přeskočím. Krásně si můžete pootočit, najdete třetí nitku od toho druhého sloupku, od toho pufíku a uháčkuji polodlouhý sloupek. A zase háčkuji polodlouhý sloupek za třetí nitku do každého toho pufíku v řadě. Taky budeme mít 7. Super. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. A zase uháčkujeme 2 pufíky. 1 a 2. A zbývá mi tam ta třetí sekvence. Takže já přeskočím jeden polodlouhý sloupek a vedu háček za třetí nitku hned toho druhého. A háčkujeme polodlouhé sloupky do každého polodlouhého sloupku z té předchozí řady. Tak jak jsem říkala, ten vzoreček je opravdu jednoduchý. Opakuje se, dobře se počítá a věřím, že se při něm nestratíte. A právě s tou krásnou barevnou přízí se mi tam dělají nádherné přechody. Vychází to docela hezky po těch jednotlivých řadách. A ten vzoreček toho pleteného, ten efekt toho pleteného vzorku.
Tak, takhle mi tam budou narůstat pufíky hezky v řadě a ten počet se nám bude snižovat. Takže já si uháčkuji nyní 4 řady po 7 polodlouhých sloupcích mezi pufíkama, potom 4 řady 6 polodlouhých sloupků, 4 řady 5 a 4 řady 4. A já jsem právě tady a doháčkuji si tu poslední řadu, která mi tam ještě zbývá. Takže nyní háčkuji 4 polodlouhé sloupky, 1 polodlouhý sloupek do každého polodlouhého sloupku z té předchozí řady. Háčkujeme za zadní nitku. Tak jenom vidíte, že ten princip je opravdu stejný. Nyní následuje pufík. Pevné oko a ještě jeden. Řetízkové oko a ještě jeden pufík. Řetízkové oko, super. A zase budeme pokračovat 4 polodlouhé sloupky. Tak a tak to až do konce řady. A tím pádem budeme mít hotovo. A pokud budete snižovat ten počet polodlouhých sloupků mezi pufíkama stejně jako já, tak vám ten počet řad vyjde na 20. To znamená 4 krát 5. Máme 8, 7, 6, 5. 4 krát 4, takže 20 řad. Tak já jsem na konci. Doháčkujeme ještě ten pufík. Tak já jsem háčkovala ve spirálových řadách, to znamená, že jsem nezakončovala řadu tím pevným okem. A nezačínala jsem řetízkovým okem, takže mám tam takovej trošičku jakoby zub. Tak ten si jenom srovnáme tím, že ještě doháčkujeme 4 pevná oka do těch 4 polodlouhých sloupků. Zase háčkujeme za zadní nitku, aby tam hezky zůstal ten efekt toho pleteného vzorku. A uháčkuje si 4 pevná oka vedle sebe, tím se mi hezky srovná a zatáhne ten pufík do té řady. Tak, super. No a můžete ten konec příze ustřihnout a zapošít. Zapošijeme ho na tu vnitřní rumovou část. Takže můžete si ten nákrčník otočit na rubovou stranu. Tak. A několikrát tu přízi, ten volný konec protáhneme sloupkami na té rubové straně, takže tam a zpátky. Výborně. Tak. Stejným způsobem můžete zašít i ten koneček, kterým jsme začínali, ten od toho základního řetízku. Super. Tak volný koneček, který nám tam ještě zbývá, ustřihneme a máme hotovo. Tak pojďme se ještě jednou podívat na ten jednoduchý a přitom efektní vzoreček nákrčníků. Háčkovali jsme háčkem 5,5 a ten nákrčník je háčkovaný tímto větším háčkem, poměrně dobře nadýchaný, takový prodyšný, vzdušný a měkoučký.
tak já už se těším, jakou bude dělat nádhernou parádu. Tak háčkovali jsme přízí Toska od společnosti Vlnika. A já bych vám moc ráda poděkovala za pozornost, přeji, ať se vám nákrčník povede. Mějte krásné podzimní dny a budu se těšit u mého následujícího videa, kde se společně ukážeme, jak uháčkovat tenhle krásný baret. Takže těším se na vás a mějte se zatím krásně.